Základní škola v Rychvaldě ožila odpoledne v pátek 21. března v rámci Dne otevřených dveří. Škola v letošním roce slaví 45-leté výročí. O to větší byl zájem o tuto akci z řad široké veřejnosti. No já osobně jsem mile překvapena tím, že návštěvníků je tolik, protože jsme se trošku báli, že návštěvníků bude málo, ale je to dobré. K dispozici byl také prodejní stánek s výrobky dětí. To jsou výrobky dětí ze školy i ze školní družiny a ty se potom používají pro potřebu zase žáků. Výtěžek potom jde i na zvířata v zoologické zahradě, na která přispíváme. Návštěvníci si mohli prohlédnout veškeré prostory školy. Na jednotlivých učebnách je čekaly prezentace a ukázky, které si pro ně děti společně s pedagogy připravili. Koupit odpusky. Dnes s mimořádnou 20% slevou. Odpusky, koupte si odpusky. Nechyběla módní přehlídka předvedená v anglickém jazyce. V učebně chemie a fyziky pozornost návštěvníků vzbudily předváděné pokusy. Chce to dobře namíchat, tak by dolní kus kumavky měl odpadnout. Velký zájem byl nejen o technické učebny, ale i o interaktivní učebnu zeměpisu. Nejvíce mě nadchla učebna zeměpisu, protože tam jde vidět, že kantor udělal hodně velkou práci, změnilo se to dopředu, obrovský krok. Teď je to úplně něco jiného, i třeba ta tělocvičná, spojovací chodba směrem k družině, je to tu krásné, nebo šatny, byly tu obyčejné takové ty klece, jak se tomu říkalo, železné, jako šatny, které ani nebyly hezké, ani nebyly účelné, teď tam mají děti krásné skříňky. Samozřejmě, že je to o moc pěknější. Líbí, hezké, pěkně připravené. Den otevřených dveří se vydařil. Školu v ten den navštívilo více jak 200 návštěvníků. Z Rychvaldu Lenka Zápotocká.